Ajaj, jsme si to ulomili. Jo. A při vaření jsme to měli dobře. Se to utrhlo i s kusem toho šroubu. Že už je to zase hloubš o něco. Je v tom hliníku prostě, to je vždycky humus. Vždycky stojí za hovno. Tak, já ten hliník ještě ohřeju LED lampou. Dobře, tak ne LED lampou, plynovým hořákem, jo? Zase jsme ulomili kus šroubu. Takže tam zase žádný hliník ani nezůstane za chvíli. Jedna skurvená čtyřka. Já to nechápu. Jak se to může do toho hliníku takhle zakousnout? Tak, novej nasmrkaný bobek. To už je úplně trapný, to jako natáčet, další vaření a jedna čtyřka šroubek, co drží asi tak v 5 mm hliníku. Teď už se to tváří, jako že by se nám to vážně mohlo povést. No ne, ne. No a to bylo celý. To bych si z toho káknul. Jeden šroubek, takovýhle biznis. Nic, já to tady teď přebrousím, našmirglu na skle. Tak, přebroušeno. Zítra ještě protáhnu ten závit a vlastně si závitníky odvez do hospody. A namontujeme to tam. Zítra.
No tak rost máme hotový. Viděli jste to, nevypadá to hezky. Jsou tam steklý sváry, je to fakt ošklivý, ale ono se tohle moc svařovat nedá. Ale není důležité, jak to vypadá, důležité, aby to fungovalo v tom krbu. A ten krb tam hoří, teda teď vlastně ne, když se nesmí dovnitř do hospod, ale jinak, když je normální provoz, otevřená hospoda, tak v té krčmě ten oheň hoří pořád, jako od otvíračky do zavíračky, každý den, 7 dní v týdnu. Takže ty rošty tam dost trpějí a myslím, že tohle pár let vydrží.